Víš, já jsem byl u takového nečekaného videa. Dneska slouším. Moje to be. To je to starý, ale nemění tomu. Připojen kabel. Kabel D. Sup. Tak je napájen. Nemůže to odepustit. Ale nevím, kde je. Klikám na začítky, ale to asi bude. Vypnu, zhazopnu. Prostě to bylo, že budu na... Je to skvělý, ale co tím to baví? Zatím hledu kabel. Od tady tomu monitoru a můj dva monitory. Musím to dělat, protože už tady mám HDMI. Myslím, že HDMI už nebudu potřebovat. To je na jeden nosí připojení na televizi. A já potřebuji D, sup. Zatím. Čus.